To vysokou káte? Já nekopíruju Guinex. Diet u nás, babička mu peče v dolky, orientaci má jinou nežli na holky, hej, nadává všem a dělá na hovno reakce, jeho kámoš Fanda mu dělá službičku na sedačce. Extrazi, jdeme pár lidi, to show kripovskýho videa tady venku, na pražné cestičce, ano. Tohle je mi hrozně malý a hrozně, vole, prostě mi to škrtí a vole, kouše mi to, takže sere mě to už teď. A když je co sere? Skurvená sekačka! Když tě něco sere, natočím video, velice nasrané, já vím, že se vám to velice líbí, proto se tady natočit video. A to video je? To je kur... Já, vole, zase, se vole pod obolem do píči. A to video je 5 věcí, co mě sere, numero 2. Ano, mi se tady pohybuje jaký Gordon Freeman nebo něco, kurva! Musí na teď foukat vítr nebo co? Nemůžu si bát, kdyby vítr, tak sorry, ale já si nic nezmůžu, ani žádný zvuky. A jestli myslí nějaký týpek tamto, vole, odtamtud, že mě chce zbít, tak se jenom nasiru, ale vy to prostě milujete. Jdeme na video. Kurá! Jako první věc, tak to jsou skurvený znaky, ale já zkratky na vyjebaným Instagramu na Messenger. Kam mě to sere všechno. Já vím, že ty zkratky mají pomáhat, aby se lidi tak nenadzeli u toho, vole, spíčenýho psaní. Ale něco jako BTV, to mě ještě tak moc nesere, jako sere mě to, ale zas tak moc ne. Ale něco jako KK, co to je KK, jako kokot, nebo do prdele, co? KK, to seš, ty děvko, to seš tak líná napsat OK, to jsou doslova stejný pod... Čela. To je doslova stejný počet písmenek jako OK, tak proč píčeš KK? Můžeš mi to laskavě vysvětlit? Já to nevím. A nebo další, vole, kundoviny, kámo. Třeba JN, to je jediný, co mi tak nevadí, absolutně vůbec skoro, jo. Ale KK, to mě neskutečně dokáže nasrat. A když mi to někdo napíše, mám chuť ho povodat a nemám tady pistoli, protože bych se jen střelil bych se prostě do hlavy. Další velice pojebaný kontroverzní téma jsou fuckboyové. Nebo, ještě hůř, u holek namyšlený píči. To je nemožné, jak byl pravil Jiří Král čtvrtý. Ovšem, to je ty píčusové, začneme u fuckboyů, protože jsou první nosíko. Fuckboyové, buzíci, který mají, vole, píčo 20 holek za měsíc, vole, a třídej to jako ponožky. Opravdu, jako ponožky, kurva, nefoukej, vole. Já jsem nějaký vynervovaný dneska, hoši. Ano. Poslouchejte mě, nevydrží vám žádnej pečlej vztah. Zamyslete se nad sebou, jaký jste čuráci, a že vám nic dlouho nevydrží. Jasné? Prostě se nad sebou, kurva, zamyslete, jestli tenhle ten život chcete brát furt, ale víte, jsou to, většinou to jsou malí, vole, spíčený, vole, děcka, který si jim hrajou na dospělý, vole, a myslí si, že ví všechno o životě, ví úplný hovno. A namyšlený píči? Zase fouká. Namyšlený píči jsou takový, že si myslí o sobě Bůh ví co, že se... Ne, nemůžu. Seru na to. Myslí si o sobě, vole, že se o nich točí celý svět, píče, celý vesmír, jen kolik těch dívek, jsou ty jsi kunda, protože máš iPhone milion a já mám iPhone 200 miliard, takže jsi úplná píča. Sedím teď se svýma dvěma best friends, nejsem vůbec štětka, kterou chcem obtáhnout každý školník za školou a ve 40 budu vypadat jak úplná troska, ale dobře, to je super. Nazdar, vole, právě tady točím. Už mám dvě scénky za sebou. Slyšíte to, vole? Kde to jsem? My budeme ve videu. To ti jebe, vole, tady Gramix, hele, hej hoši. Tady je tady Gramix a to je další věc, co mě jako sere, takže... Taky skončí na YouTube, to vám říkám.
A další úplně skurveně vymrdaná věc jsou Fortnite kokoti. Ne tyhle ty zmrdi, který hrajou Fortnite. Ovšem tyhle zmrdi, který mi to vněčně nucou. Už to kurva nechce! Sorry, já jsem se prostě musel jako uklidnit, no. Jednoduše a zkrátka začalo family friendly rozumět. Takže, jsou to lidi, kteří mi většinou tí Fortnite, nadávají mi za mý skurveně nepopulární názory a serou mě tak, že se mnou hrajou Fortnite, furt o tom mluví a furt, hraj si tu píčovinu, mně to může být jedno. Ale nenuť mi to, nebo ti rozkupu ksik pantoflem. Takže to by bylo třetí bod. A jeden se dám, co nám Fortnite kokot je, tak to je přímo tak. Co tady dělám? Vypadni mi o závěru ty chcanko jedna, vole. Ty kundo, další bodí. Pod pantoflácie. Pokud jsi děcko a nevíš, co je pod pantoflák, znamená to to, že je to kluk, který má holku. A ta holka řídí jeho posranej celý život, takže on se chová jako úplná mínža, kámo. Prostě je to, úplnej debil, který, jo, počkej, kámo, mě teď volá holka. Ahoj, zlatíčko, ona je to fakt děvka. Je, jak se máš, co máš na sobě. Prostě je to úplně na hovno a nebuďte pod pantofláci, jinak jste pod pantofláci a pokud jste pod pantofláci, jste těžce pod pantoflem. Jak bych to řekl jinak. Co je? Nemůžu jako mít jako žádnou no vole rage cenu. Vy jste kundy. Bezargumentovaný kokotin. Zkrátka začnou. Vy jinak zrchlíte a oni. A prosím tě, drž píču. Tyhle ty lidi jsou přesně jako pandirák. Pandiráku, vypadni kurva z YouTube, ty malá chcanko. Promiň, já jsem nechtěl nasrat. Prostě a jednoduše. Pandiráku, prosím tě. Když už chceš natáčet, netoč takovýhle hovna. Ale jsme se u jiného tématu. Musím volejít do jiného tématu. Zkrátka a jednoduše. Tyhle ty bezargumentovaný kokoti nemají žádný argumenty a jediné, co umí je, ty jsi blbeček. Co, tady ta píča, co napsala, vole, pod Guinnessovo koment. To je tohle, je úplně jasný příklad. Dámo, pokud takhle chceš, vole, dělat komenty, tak radši nepíš nic. Finito, numero, zwein, uno, hotovo. Je to píčovina. OK? OK, doufám, že se vám toto kryptovské video líbilo. Dole v popisku budete mít náš Discord, kde se můžete stavit a pokud jste s náma, absolutní novinka. Ještě jednou, dejte mi like a odběr, prosím, nebo můj mrtvej kanál zase zkrachuje a bude zase píči. Poslední video se taky koukněte, protože to nemá takový views, tak se mě hrozně koukněte. A jak bych to řekl, my se uvidíme u dalšího kryptovského videa. Čau, koně mrtvý.